Martin Křížek, vítěz 10. BBO Tour. Martine, nevím, jako překvapení pro tebe, nebo jsi to očekával? Dneska jsem to očekával. Ty nejsi vítěz poprvé, a není to tak dlouho, co jsi byl na bedně. To byla devítka nebo něco? Co to bylo? Devítka. Je to tak měsíc a půl? Jo? Tak to jsi ale už asi opravdu asi dobrý, když vyhraješ devítku, teď vyhraješ BBO Tour. Tak dneska to bylo lehký, nebyli tady hujeři, takže to šlo. Je pravda, Petr Heliger sice postoupil, ale Hanička, manželka, ho nepustila, protože malujou. Ondra, ten teda jako dopadl, že ani z desperáda, nějaká reakce na něj? Ondra neměl svůj den. Jo, nechám to takhle, neměl svůj den. Jsi dneska takový mírnej. Štěpánek nedorazil, když by si zhodnotil třeba i tvé dva soukmenovce, 106 a pana Kurku? 106 třeba nepostoupil do finále, byl první nepostupující. Ten měl smůlu, vážně smůlu. A Jirka Kurka neměl den. On měl nový koule a nešlo mu to s nima. 106 neměla smůlu, on měl štěstí, že vůbec byl takhle vysoko. Tak je taky pravda. Finále, tak tam se to docela dobře mrskalo. Ty jsi dostal na dráhu Andrejka Paračku, kterým se trošku hecujete. Jak se ti s ním hrálo? Dobře, neměl na mě, takže jsem spokojený. Andrejko skončil na čtvrtém místě, takže dá se říct taky úspěch. Jirka Vrážel na třetím místě, mistr Evropy seniorský. To si dám taky Děčíně, Jirku. Na druhém místě Toník Nahodil, ten možná mířil ještě víc, ale nakonec druhý místo, jak je dobrý. Toník byl skvělej, on je skvělej pořád. Co se týká holčiček, ve finále byla Ivanka Šmejkalová se Zdenkou Pláničkovou. Zdenku jsem měl vedle, tak hrála pěkně a Lízu jsem neviděl. Nekoukal jsem tam. Tak dobrý. Dneska jsi takový mírný v tom rozhovoru, tak budeš mít teda poslední slovo, co řekneš národu? Že příště přijedu znova vyhrát. Stačí. Nemuč mě. Accolade presents... On a regular road with cars and driving from gas station to gas station.